Zajímá vás, co byste mohli podniknout proto, aby se váš život odvíjel víc podle vašich představ? Tak poslouchejte, protože právě o tom je dnešní video. Jmenuji se Denisa Ria Palečková a řada z vás mě možná znáte ve spojení s oblastí vztahů a intimity. Ale další téma, které je mojí velkou vášní a ve kterém lidem ráda pomáhám, je i to, jak si zvědomit a naplnit svoje sny a přání. A k dnešnímu vysílání mě inspirovalo, když jsem se včera na Netflixu dokoukala na seriál, který se jmenuje, myslím, Domov jako ze sna. A je to seriál, který se týká interiérového designu, což je taky moje velká vášeň, protože já mám ráda krásné prostory, ráda se na ně dívám, ráda upravuju prostor, ve kterém žiju tak, abych se v něm cítila dobře. Dokonce jsem i studovala interiérový design před mnoha lety, takže je to takový můj koníček ve spojení s Feng Shui. No a ten seriál Domov jako ze sna, který jsem zmínila, končil větou, která mě úplně vzala za srdce a velmi s ní rezonuji. A ta Shay McGee, která je nositelkou toho projektu Domov jako ze sna, a ona je tou hlavní designérkou, která tam vytváří krásné prostory, tak ona říkala, náš domov je nebo by měl být odrazem toho, kým jsme byli, kým jsme a kým se chceme stát. A mě to tak zarezonovalo, protože v tom je tolik pravdy a když s tímhle věděním zacházíme vědomně, tak můžeme opravdu výrazným způsobem zlepšit svůj život. Jo. Takže jednak domov je odrazem toho, kým jsme byli. A logicky zahrnuje to, co jsme v tom domě nebo domově našem dělali v uplynulých dnech, ale i týdnech a měsících a letech. Je tam určitá stopa naší minulosti a je to i ta vědomá stopa, kdy my můžeme zahrnout vědomně třeba vzpomínky z našeho života ve formě fotografií našich blízkých, fotografií, které zobrazují krásné momenty našeho života, nebo i nějaké předměty, které nám připomínají něco, co se v našem životě odehrálo. A pochopitelně je moudré si tímhle způsobem doma vystavovat na oči chvíle a vzpomínky, které jsou pro nás krásné, které pozvedají naší energii. Chceme se dívat na fotografie z okamžiku, kde bylo hodně radosti, a naopak ne se dívat na fotografie z dob, kdy nám bylo hodně těžko. Jo? A to je v podstatě i ta vědomá tvorba našeho domova, co se týká minulosti, kdy my si můžeme a měli bychom vytáhnout z toho našeho repertoáru předměty a fotografie, které jsou pro nás zosobněním radostných okamžiků, posilujících okamžiků, krásných chvil, našich osobních nebo rodinných vítězství a tak dále a tak dále a tak dále. Jo? Můžou to být i vzpomínky na naše kořeny, na naše rodiče, prarodiče, na prostředí, odkud pocházíme, pokud je to pro nás něco, co nás posiluje a co nám energii dodává. Takže to je vlastně ta minulost, o které mluvím. To je to, že my si připomínáme v tom prostoru, kde žijeme, kým jsme byli. A zahrnuje to i takové praktické záležitosti, jakože když se po sobě neuklidíme, tak nám to může připomenout, co jsme měli včera k jídlu, a nebo co jsme měli na sobě před týdnem a podobně. Další je, že ten prostor odráží to, kým jsme dnes, protože odráží věci, které aktuálně používáme, oblečení, pracovní záležitosti, a odráží to naše aktuální aktivity v našem životě. A pak je tam i to, že ten domov chtě nechtě ukazuje to, kým se stáváme. A s touhle částí my bychom měli, pokud jsme moudří, zacházet velmi vědomně. Protože náš domov je i takzvaná třídimenzionální jantra.
A co to je ta jantra? To je výraz, se kterým pracuju v kontextu rituálu splněných přání nebo online kurzu Jak žít své sny. Je to zhmotněná nebo zobrazená podoba toho, jaký život chceme žít. Je to obraz toho, kam se chceme dostat, co chceme prožívat, co chceme vidět ve svém životě. Jo? A je moudré a posilující si takový obraz vytvářet a průběžně ho v našem životě aktualizovat, protože se mění i naše záměry, mění se naše cíle. A pak se na tenhle obraz, na tu koláž nebo symbol toho, co bychom v našem životě si přáli zhmotnit a žít, tak je dobré se na něj i často dívat, protože my si tím připomínáme tu energii, takže si ho pak dáme do ložnice, do pracovny, nebo na plochu počítače, nebo na plochu mobilu, tak abychom stále měli na očích to, kam jdeme. A tenhle princip už spousta lidí využívá, někdo tomu říká jantra, což je výraz, který jsme sem zavedli s Richardem v roce 2005, což byl první rok, kdy jsme tady pořádali rituál splněných přání. Někdo tomu říká vision board, protože to je takový zemitější výraz, který zobrazuje naše vize. Ale já bych v tomhle videu chtěla ještě zvědomit, že my se díváme nejenom na ten vision board nebo na tu jantru, pokud nějakou takovou máme, ale my se díváme na prostředí, které nás obklopuje. A v Česku za sebou teďka máme takové dlouhé období lockdownu, kdy většina lidí pravděpodobně strávila drtivou většinu svého času ve svých domácnostech, ve svých domovech. A tím pádem tam je ještě silnější to obklopení tím prostorem, který jsme si vytvořili pro náš život. A o to vědomější bychom v tom měli být. Protože my se v tom domově také neustále rozhlížíme, my se neustále díváme. A každý dobrý interiérový designer nebo feng shui master ví, že i ten domov nás nějakým způsobem směřuje. Takže je to od takových těch jednoduchých věcí, jako že pokud máme místnost, kde nám není příjemně, tak my nebudeme mít chuť tam trávit čas, nebudeme mít chuť se tam zastavit, nebudeme mít chuť tam pracovat, nebudeme mít chuť si tam povídat, hrát, zkrátka nic. A pravděpodobně budeme mít i tendenci tam odsud odcházet, být někde jinde. Naopak, když v té místnosti nebo v tom domově vytvoříme prostor, kde je příjemné si sednout, tak zjistíme, že třeba trávíme mnohem víc času s našimi bližními, že si povídáme, že si hrajeme hry, anebo tam máme vytvořená zákoutí, která nejsou určená pro ten společenský život, ale naopak pro takové vnitřní usebrání, jo, takové, já nevím, křesílko, do kterého můžete usednout a být tam víc o samotě, sami se sebou, v klidu, koutek, kam si zalezete. A zase, když tohle místo chybí a naopak jste třeba pořád vlastně vedení tím bytem nebo domem, abyste byli někde v kontaktu s ostatními, tak vám může chybět možná to místo, kam se na chvilku schováte, kde máte takové svoje ústraní. Jo. A zase, pokud v domě, kde žije rodina, bude chybět prostor, kam je příjemné si sednout spolu, tak to může i narušovat nebo oslabovat ty rodinné vazby. Oproti tomu, kde máte místo, ať už je to stůl nebo gauč, kam si všichni rádi spolu sednete a vy najednou zjistíte, wow, my trávíme čas spolu, my společně něco si vyprávíme, tvoříme, hrajeme. Takže opravdu ten prostor významným způsobem určuje i co v něm děláme a může různé oblasti našeho života posilovat anebo naopak oslabovat. Když budete mít ložnici, ve které vám není dobře, ve které vám je zima, postel, kde se vám spí špatně, tak jednak budete do svého života unavení, oslabení, nebo pokud je to partnerská ložnice, tak pravděpodobně tam úplně pšenka nepokvete vašemu vášnivému intimnímu životu, protože vám v té ložnici už jako není dobře. Jo? A naopak, když byste si z toho udělali takové krásné místo, plné vůní, plné příjemných materiálů, kam se úplně jako těšíte, tak
To ovlivní nejenom kvalitu vašeho spánku, ale pokud je to partnerská ložnice, tak i kvalitu vašeho intimního života. Jo. To je tak důležité si všechno zvědomit, protože dnes pravděpodobně víc než kdy jindy drtivá většina světa tráví obrovskou část svého života právě doma. Protože natolik prořídl ten životní styl, kdy ráno odcházím do práce, večer se vracím z práce. Tolik lidí dnes pracuje z domova, jako snad nikdy dříve, nebo minimálně po dlouhou dobu naší historie ne. A ten domov opravdu určuje naše myšlení, naše cítění. Takže tohle je hodně důležité si zvědomit. A pak je tu ten aspekt, o kterém jsem mluvila před chvilkou, a sice, že ten domov vypráví i to, kým se stáváme. Protože je to, jak už jsem říkala, ta třídimenzionální jantra, kdy my jsme neustále obklopeni nějakými impulzy ve formě předmětů, barev, tvarů. A řekněme, že máte hodně divoké pracovní období a všude, kam se podíváte ve svém domově, tak leží nějaké připomínky vaší práce a vy vlastně máte pocit, že práce je celý váš život. Jo? Tak by bylo důležité vytvořit si naopak prostor, kde se na tu práci dívat nemusíte, kde můžete odpočívat, ať už sami, nebo pak zase s rodinou a podobně. Na druhou stranu, pokud třeba žijete rodinný život a zjistíte, že po celém domově máte dětské věci, hračky, dětské oblečení, a tak i to může být moc, protože zjistíte, že se zredukoval váš partnerský život a váš osobní život, že všechno to zaplavili děti. Proto je i tak důležité, abyste byli vědomí kolem vytváření, když už ne místností, tak zákoutí, které vám naplňují vaše potřeby. To, co chcete posílit, třeba to může být komunikace partnerská, tak si vytvoříte nějaké místo ve vaší domácnosti, kde bude opravdu příjemné si společně sednout. Pokud například máte společné sezení v místě, kde je průván a není vám tam dobře, tak je jasné, že si tam moc rádi nesednete a když, tak i vaše konverzace bude taková jako narušená. Jo? Tak to je jedna věc. To se týká vlastně těch zón, které si vytváříme ve svém domově a nebo někdy je bohužel nevytváříme vědomě, ale oni tak jako vznikají. Takže my tam můžeme zapojit to vědomí a říct si, aha, co potřebuju vyživit, co potřebuju posílit. Je to odpočinek, je to péče o sebe, je to místo, kde můžu vypnout hlavu a uvolnit se, nebo je to komunikace, komunikace rodina, komunikace partnerská, nebo potřebuju posílit svoji pracovní oblast a mít místo, kde se mi dobře sedí a dobře pracuje a nikdo mě neruší, a tak udělám maximum pro to, abych si vytvořila zónu, kde je tohle možné. Samozřejmě vím, že v době domácí výuky a home officeu, jak jsem zahlédla na jednom Facebooku, takové místo pracovny vzniklo v koupelně, protože to bylo nejklidnější místo v domě, když všechny děti i muž byli zaujati svou domácí výukou a svou prací. No a teď jdeme ještě k různým věcem, které zaplňují naši domácnost a my jsme teď v období jara. Jaro je tradičně obdobím jarních úklidů a mnoho z vás možná i tuhle fázi už teď procházíte, kdy si říkáte, tak co z toho, co máme doma, si tady dál ponechám, co vyhodím, co pošlu dál nebo co nějak nově uspořádám. A když se budete dívat na ty různé předměty vaší domácnosti nebo různé vaše oblečení, tak můžete využít následující perspektivu. Jednak si můžete říkat, to je to praktické hledisko, je to něco, co potřebuju, nebo to nepotřebuju. Jo, třeba jsou to holiny, nemusíte k ním mít úplně jako nádherný vztah, ale pokud žádný jiný holin nemáte a víte, že budete pracovat na zahradě a že tam ty holiny potřebujete, tak je prostě potřebujete. A i kdyby nebyly nějaký bůhví jak krásný a milovaný, tak minimálně do doby, než si pořídíte nějaký jiný krásný a milovaný,
tak si tyhle necháte, protože jsou potřeba. Pokud je teda potřebujete, pokud jste člověk, který nikdy nechodí do bláta a do deště, tak nepotřebujete holiny a můžete je poslat dál. Další hledisko je, mám to ráda, nemám to ráda. Jo? A to je vlastně, dělá mi to radost, pozvedne se mi energie, když se na ten předmět podívám, když ho vezmu do ruky, nebo ten kousek oblečení, je to takový jako hurá, to je krása, to je mi dobře. A nebo je to takový, tak tričko nebo předmět prostě, jo. Takže to je další kritérium, jestli vám to energii zvedá, anebo naopak dokonce i poklesá. A to klidně může být, jo. Může to být i třeba u dárků, které jste dostali a držíte si je doma, jenom protože vám je trapný to vyhodit, ale vlastně vám s těma věcma není dobře, protože vám třeba i připomínají někoho, koho úplně nemáte rádi, nebo vám připomínají nějaký kontext, který vám nic moc neříká. A nebo vás to prostě jenom otravuje, že se o ten předmět musíte starat a pořád ho oprašovat, i když pro vás nemá žádnou větší hodnotu. Takže tyhle věci by měly vaši domácnost ideálně opustit a měly by třeba ne nutně skončit v koši, ale zkrátka přejít za někým jiným, kdo je ocení. Jo? Protože i to, co my sami už nevyužíváme, nebo minimálně, že tak jednou za rok se toho dotkneme, použijeme, tak někdo jiný naopak z toho může žít a užívat si to. No a pak je to další, to poslední kritérium, kterým navážu na úvod dnešního videa. A sice, vy když se pak díváte na svůj šatník nebo předměty, které máte v domácnosti, tak se ptáte, odráží tahle oblečení nebo tahle věc, odráží to, kým se chci stát, anebo ne. Je to v souladu s tím, co ve svém životě chci posilovat, co chci, aby v mém životě rostlo. Je to v souladu s tím, jaký projekt životní mám sám nebo sama pro sebe. A pokud ano, tak to je přesně super. Pokud ne, tak i tenhle předmět nebo tohle oblečení by možná mohlo uvolnit místo něčemu jinému, co je v souladu s tím, kým se chceme stát. Jo? Protože možná ne všichni chcete nosit na sobě tričko, který bylo super před 10-20 lety, ale který odráží někoho, kým už nejste. A nebo, nedej bože, vám naopak ještě připomíná v období, kdy vám bylo v životě těžko, kdy se vám nedařilo a vy zrovna v tom období jste tohle tričko nosili a vlastně pokaždý, když se na něj podíváte, když na něj sáhnete, tak se vám to celý nějak znovu připomene. No tak takový předměty z domova pryč, jo? A naopak, tam díky tomu, že něco odejde, tak může přijít něco, co opravdu vyjadřuje to, po čem z hloubky toužíte, nebo s čím se identifikujete, nebo co ve svém životě chcete posilovat, včetně toho, jakým člověkem se chci stát, ať už je to v oblasti osobní, pracovní a tak dále. A tohle kritérium vám doporučuji zahrnout do vašeho života. Možná to bude něčím, co vám usnadní nejenom jarní úklid, ale vůbec i to, jak přistupujete k věcem, které vás obklopují. A já vím, že pro nás, kdo jsme vyrostli navíc v období takového, řekněme, jako nedostatku, že já jsem vyrůstala v 70. 80. letech a to byla doba, kdy jsme spíš ty věci jako schraňovali a sbírali, než že bychom jich měli spoustu a odevzdávali jsme je někam dál. A tak já v sobě mám ten kód toho, jako pojďme si ty věci udržet a spíš tak se jako učíme, že aha, my to můžeme poslat dál. A musím říct, že mě větší měrou až děti naučili mít takovou lehkost, co se týká oblečení, protože tam je to úplně na snadě, oni prostě z toho vyrostou, anebo to strašně rychle zničejí, roztrhají a tak dále. Takže já jsem se naučila, že jejich šatníčky průběžně probírám a odevzdávám a posílám dál. A až to mě naučilo takovou určitou rutinu, tak takhle se zachází s tím oblečením. To není, že to jako jednou koupíme a máme to na 50 let,
ale ono nám to nějakou dobu slouží a pak se to buď to vyhodí, protože už je to strašný, anebo to slouží někomu jinému. Ale stejným způsobem se můžeme dívat na cokoliv dalšího, co se objevuje v tom našem malém vesmíru, v naší domácnosti. Takže jsou to kritéria potřebuju, nepotřebuju, to je ta úplně základní úroveň. Přináší mi to radost, dává mi to energii, anebo mi to nějakým způsobem bere energii a bere mě to dolů. A za třetí, představuje tenhle předmět nebo tenhle kus oblečení to, kým se chci stát, anebo ne. A tenhle úhel pohledu nebo tahle věc je zkrátka aktivní v tom našem prostoru, ať už si to uvědomujeme nebo neuvědomujeme, protože my se neustále díváme na ty čtyři stěny, které nás obklopují a na ty předměty, které v nich jsou, na ty barvy, tvary a je tam všechno. A často je tam i to, co nechceme, i to, s čím se necítíme dobře. A to je moje inspirace pro vás na ten nejenom jarní úklid, zahrát si víc s tím prostorem, ve kterém žijete, tak, aby vám v něm bylo opravdu dobře. Abyste odevzdali a poslali dál to, kým už nejste, kým se nechcete stát, co je už přežité ve vašem životě, kdy těm věcem můžete poděkovat a poslat je dál. A naopak, abyste vytvořili prostor pro to, kým se stát chcete, co ve svém světě chcete posílit, ať už jsou to určité kvality nebo určité i způsoby chování a komunikování jeden s druhým ve vaší domácnosti, například tím, že si vytvoříte příjemné společenské zóny. Tak já doufám, že vás tohle video inspiruje. Budu ráda, když jej budete sdílet dál. A pokud byste chtěli ještě víc se ponořit do tématu vědomé tvorby vlastního života, tak vás srdečně zvu do programu Jak žít své sny, který jsem otevřela poprvé letos v lednu. Ale teď nově máme tento program k dispozici s celoročním vstupem, kdy vy získáváte okamžitý přístup k videím, které tam jsou obsažené. A navíc jednou za rok, což plánuji, že bude tradičně vždycky leden toho nadcházejícího roku, tak je tam navíc možnost si ten program projít znovu, ale s mým doprovodem, kdy já budu aktivně odpovídat na otázky, kdy budu nahrávat ještě další doplňující videa k tomu programu. Takže vy teď nemusíte čekat, až uběhne celý další rok, ale kdykoliv můžete vstoupit a současně nepřicházíte o to nastartování na začátku roku, což v době, kdy nahrávám tohle video, to bude leden 2022, ale můžete si tím programem projít už teď a pak se k němu znovu vrátit a projít ho ještě i s tím mým doprovodem. Takže to je moje pozvánka pro ty z vás, kdo byste chtěli využít už tuhle dobu na to, abyste vědoměji začali tvořit to, kým se chcete stát a jaký život chcete žít. Mějte se moc hezky a těším se zase na viděnou.